pomoc, ty vole, já nemám torčky, to šli mi mě. Ty vole. Kyblik s lávou, no. To. Nemám. To je nejláva, sakra. Jo, jasný, jak ti mám probit tortilu, ty vole. No kotlouky. Já mám koblu u sebe. On je na Malinovce, v tom ukrytu za tím barákem, to je, jak je ta díra v tom domu, tam, v té zdi. To tam nejde vidět ta kopulka. A ještě to má stokový dělo, ježiš fuj. Ještě větší zábava. No, s full goldama takhle dá, no. To nebudu střílet, já to permanentně spotím. Je, dík, 600 spot, ty vole, kdo to probil tím hečkem? 800 spot, já budu mít, ty vole, 2180 spot. No, ono to má nahápka, fuj. Ale ta tortila si dovědomuje, že to spotím celou dobu. Jako to tady mám dělat bez torček, ty vole, když se tam budou spawnovat kostíci. Vole. Ty vole, dobrý, 1600 spot, yummy. Ne, já jsem to mohl probít. Tady mu šukávají všichni, ty vole. Aha, nesvítím. Dobrý. Nechte mě být skurvený kostici, nebalancovaní, já je nemám rád, jak jsou zalagovaní. 2005 kombo mám z toho. Ty vole, já bych nejradši odstranil kostíky. Já tak nemám rád. Jo, oni mají větší dohled, no, v těch novějších verzích. Dříve neměli tolik. Ty vole, když už mají aimbot, to jim stačí, jim zmrdu. Já si pamatuju, jak měli ty natažené ruce pořád ještě. To bylo dobrý. Ach jo. Ty vezmu lávu. Tady prostě tolik ty vole tmy a tady je miliarda monster, ve. Hlavně, že je to na easy, ne. Na easy je vždycky víc mobů, ale jsou slabší. To nedává logiku. Čím to máš víc na hard, tím těch míň mobů je, ale jsou silnější. Pak je to obráceně, čím to máš na nejnižší, tu, že jo, na easy, na jednoduchou, tak jich máš víc, ale jsou slabší. To nedává logiku, ty vole, totálně. No a zaprvé máš z nich víc i expu. Potom. Těch, no, když máš jich víc. Já to ještě zmenším. Počkej, já to chci probít. Už to nechám. Kolikrát to ještě neprobiju to hovno, skurvený. No prostě, když to máš víc na hard, tak jich máš míň mobu, víc expu. A jsou silnější. Pak je to... Tím, že máš míň mobů, teda víc mobů, ale... Už se pleteš sám ty... sebe, ne? Ale expo je na stejno, protože máš těch mobů víc. A dostáváš jako by z jednoho moba míň expo. Ale proto jich je tam víc. Já to nevím, že panu vyrovnaný jako by expo, nebo tak něco. Jakože chápeš, jakože, jako, jako chápeš, jako. Jo, totálně jsem z toho zmaten. To já taky jako, no jako, chápeš jako. Jo, našel jsem uhlí, jo, můžu udělat torčky. Dříve jsi na to píčoval, že jsi na, pořád měl jsem vyplnou. Ale ty vole, v 1.19, ty vole, tady nikde není to uhlí. No, no, však jo, dříve jsi na to píčoval, na ve starších verzích, že to s uhlí měl plnou prdel a teďka nemáš nic. Teďka, ty vole, mám to až železa a musím to vypalovat za plinga. Dej tam kyblik s lávou. No, mám jeden, no. Si musím no, udělat ten zdroj na lávu, ten nejlepší. Myslíš, že jde udělat nekonečný zdroj na lávu, kromě toho, abys tam neměl tu kapající píčovinu, ale prostě normálně. To ne, jenom tu kapající hovadinu tam musíš dát. Já už jsem připravil místo banánek, kde bych to mohl pak postavit. Já vím, ale nemám krápníčky. Teď krápníky nepotřebuješ. Potřebuješ. Nebo vlastně jo, ono to musí kapat z toho krápníku. Jo. Toho písku. Ty vole, to máme teďka hodně špatný období na farmě, no. Co? Hodně velký špatný období. Ne, tak táta koupil plamený hobika za 60 tisíc a něco si udělal a může jít asi na porážku brzo. Čuji. Chudák, no. No, tak bude masíčko. Z toho moc nebude, je to hrozně hubený, z toho nic nebude. Má něco z toho, no. To je škoda, ale 60 tisíc za plamený hobika z Francie, že?
Bruch. No, to se prostě stává, no, a to tak je. Vyhazený prachy. Hmm, tak tátovi to je jedno, dostává dotace, že jo. Skoro není kastici, vole, prdele. Většinou dostávají ty, no, dotace a tak. Ty vole, tady je kostíko jak na mrdánu. Ty vole. Pču. Ty musím osvítit ten spawner a zadělám se tady a bude to. Aha. Ah! Chudák Nanuk měl mít volno a musí do práce. Ty vole. Krz jedno blbečka, co si dá dovolenou, ty vole, to je zmrt. No, konečně mám luk. Luk šuk. Tak, jsem schovaný. Co tady je? Fortune jednička, hahlí, tohle beru, tohle nechci, hele, melouny, seedy, to beru. Sorry bro, já jsem prostě křivý. Jo, ještě mi nadávej, vole. Learn to play. Hraj si sám toho Gesora, teď je to křivý. Hraj si s ním sám, ty blboune. No, nauč se neragit. No, mám luk, konečně můžu aspoň, jo, aha, ten luk je na 8 použití. To tam aj ukazuje. Jo, já tam zaplý, přes jednu klávesu. F3H, nebo je takový, jo. Jo, takhle. Co ti aj ukáže, ukazuje durabilitu. No, to je super náhoda. Jo. To je uložený. Už nezmizí. Hala, hop do vody. Uj. Čudoník. Ty zombíci. Jo, ty myslíš, zombíci. Myslíš ty utopence? Ne, ty klasický. Víš, jak žijí gáz, to je prej to, když ten majitel, který vytvářel ty zvuky, tak prej omylem šlapl kočice na ocas. A pak to jenom zrychlil a zkombinoval. Cože? Ten Ghast, no. To majitel prostě výrobce té hry, jak se jmenuje, Markus, myslím, že? Tak on prostě omylem šlapl kočice na ocas. On zrovna nějak natáčel, takže on to nějak zkombinoval. Kámo, reálně jsem našel další diamant, ale šikanuje mě tady 6 kostíků. No, oh, tak máš aspoň gangbang. Gangbang. Já jsem našel další dia, kurva, diamantý. A, ah, ta želva je otočená předkem k nám, ty vole, tak to je hezký. Ty vole. Au. Aha, to je český DVPčko někde zakempený, no, tak to je výborný do piče. Tak asi chcípnu, no. Ah, já jsem se prozradil tlačením té mrtvoly, do piče. Aj, aj. Oh shit, here we go again. Jo. A navíc na tu T95 nemůžu narašovat, vole, když jsou tam ty terečka pojednutý. Čím dolů víc jdu, tím víc se bojím. Proto jsme vždycky chodili v páru, ano. Minus 50 jsem výška. V páru. Víš, jak to myslím. Jo, vím. Nejlepší roky byly rok 2013. To byly asi nejlepší roky, co jsem mohl mít ten rok. Jako byly nejlepší. To byly nejlepší. Hlavně zima, tyjo. To bylo sněhu tehdy. No, no. Jo, to napadlo tolik sněhu, že jsme neviděli ani tu dodávku, kterou jsme přijeli. Jo, ale fakt to bylo tolik sněhu, že bys ani neřekl, jo. To fakt bylo hodně. To ani u nás nestačil ani bagr normálně na odhrnování. Jsem byl taky kidot ještě. Bagr. Bratr si postavil normálně 6-metrový iglu. 6-metrový. Kamo, tam bys normálně mohl chrápat vevnitř. No, ale jen do února. No právě, ale prostě aj jeden kamarád, on si za takový ty boby, který si převrátil z hůru nohama a měl si z toho obdélníky, tak on to tam nalíval vodou se sněhem a měl z toho takové ledové kostky a postavil si z ledu prostě to iglu. Okrutý. Big brain master. No on to normálně tam měl ty boby, on jich měl kolik? Asi 15 jich měl, on to prostě nakoupil a
každých těch jedných bobek měl 4 kousky ledu. Jakoby 4 ty kostky. Teď si vím, kolik těch kostek měl. On to prostě nechal přes noc a tak to stavěl. Asi tyho skoro měsíc, no. Koro. To bylo od toho prosince. Ono byla zima už aj na konci listopadu, nebo kdy to bylo. Už padal sníh. Tak on to tak, že jo, v těch letech zrovna. To bylo paráda. To, tomu bych nazval ještě pravá zima, tyjo. To byla paráda. Škoda, že už taková zima není, no. No, globální oteplování. No jo, je tady moc dějů. Se sničenama. Že jo, má. Globální oteplování, globální oteplování. Je tady moc gejů, víš co. Ale ne, jsme zabíjali villagery. Prý dobrý byl ten pane villager, globální oteplování. Jak se jmenuje ten týpek, co plavá mezi těma ledovcama v Antarktidě? Jo, kde to ho vole byl? Čo, Wim Hof se jmenuje. Wim Hof. To je borec jak sviň. Má prestálou tělesnou teplotu, i když normálně plaval půl hodiny mezi ledovcema. Šílený. Opět týpek. Anyways. I čo ta želva je nebalancovaná sračka? Měli to probíst. To si věk zpět taky. Je hele zombie vležer, no to toho tak bylo víc ty vole půl kilometru. Jo, tyčky a 4 tyhle ty. Takže... Kaďura, tam jde. Já nemám meč ty vole, to je na hovno. No, výborně. Aha, tak my máme kempici IS-3 Ačko. Proč je ona? Já mám hlavu z zombie villagera. To je pravděpně. Ale víš o tom, že ten zombie villager se dá nějak vyléčit? No to vím. A to dá jenom via edition? Ty vole, jako, ej, ty skeletoni, to je píčovina. On, ten Iron Golem se dá vyléčit jak, ty jo? Jako vím, že železem, ale bedroku nebo v javě? V bedroku půl věcí nefunguje. A v javě taky ne, to co jde v bedroku, tak nejde v javě a pak obrátí. Ty vole, pidi zombík, jedeš potvoro. To je taky píčovina, proč to nedali všechno do jednoho? Takže to je jiný verze Minecraftu a ten pidi zombík mě sere, protože se blbě hituje do piče. Ten Emil vážně přebíjí zrovna teď, ty vole. Jo, jasně, já to nebudu pušovat. Jasný, pušňu to a dostanu od Isunky a želvy, že? To víš, jo. To zbývá jedna minuta. Uchcanej internet, tyhle, neudrží to Minecraft, to je hrozný. Každý mob, do kterých chci prostě zautočit, tak se mi laguje, to je hrozný. Já bych zase chtěl online hodiny, to by byla zábava. Stejně bych zase v nich chrápal. Myslím jsem. To už stihnu vystřílet jenom 4 náboje. Tady je tolik železa. Železa? Jo, hrozně moc. Tak víš co, já si vytvořím nástroje a potom se na tebou, ne? Au. Ty vole, tady je 6 creeperů vedle sebe, fuj. A tady je ten diamant, ten chcu. Moje. Remíza. Ty vole, džoura. Železa. Já si beru vždycky 3 krumpáče sebou. Ty vole, já jdu a najednou za mnou 2 zombíci. Teda creepři. Já jsem to vždycky říkal. 3 grupáče. To je jedno. Já se vlastně můžu udělat meč, když dělám crafting sebou. Počkej, neudělám. No tak si udělám zlatý, no co? Tady vzadu. To je taky zajímavé. Nevadí. Ale to vyhodím do nechci. Jako jinak to vypadá dobře. No už tak chci 100% posádku, ty jo. Takže, jak to udělám? Takže, přízemí, tady je
moje kancelář. A zítra budu doma kolem druhé. Jdeme do prvního patra. Tady si udělám balkony ještě a to. Teď tady je restauračka, taková menší. No, taky prej u nás ve škole. Ne, počkat, tady je restauračka. Velice Praze, kolik lidí z 15 tam došlo? 7. 5. Skvělý, dávám, dávám, dávám. Jo, co je za ale kořeněnka došla. Kořeněnka. Já mám kořeněnka, ty píčo slabá. Kořeněnko. Drátěnka. Kořeněnko, ty vole. To je strašný borec. To je slovo pro holku a ne pro kluka. To je strašný kreten, ten bručon, vole. Ty vole, naší kripl. A s touhle bombou končíme tenhle replay. Nechci volí za hovno zbrde.